Počkej, já dám ty heal, ty rakety. Launcher. Je takhle pravým tlačítkem. Jo, jasný kulomet, to je to healovátko a sprint. A mám kurva málo životu, protože mě právě zabil na dva granáty. Kurva. Ten Kenji je strašná mrtka, ty vole. Jo no, když máš bastiona a on k tebe skočí a zmačne ten defense, vole, jsi špiči prostě. Ty prostě nestíhneš jenom tak rychle odkliknout, víš co. Prostě oni nasudit nějaký tyrany a to tě nic tak killne, že jo. Au, kurva, opice, vole. To je dobrý tank jak svině, ty vole. Je to hodně dobrý tank, no. Jak to na tebe skočí, tak si špičí. To má neskutečný charge a ještě elektriku, která jede do stran, prostě s ním nemusím jít, že víš co. Já se tam chci dostat a nějak pomoct týmu, come on. No, tady jsem ti moc nepomohl, no. To ano. A kurva. To pak, kam pak si utekl, co? Pojď za mnou. Hezky, zůstaň ležet. To jsem položil v obě. Vadí. No a ještě ta ulti, no. Oh my god, netrefil jsem nikoho. Ani nehitl. To je jedno. Mě to zastrašilo aspoň. Ty vole, mě teďka dělalo zvuk zbraní prostě a střelilo to, ale nedělalo to prostě vystřely. Oh, no. Invisible náboje, vole. Bugy, no. Au, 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 au. To je kamen, vůbec můj zahradu, bohužel. Au, kurva. A s tím jetpackem je tak otravná klasa, ty, jak to začne lítat nad tebou a ty na ty hodně, ani no, musíš hodně. Mít, že ty vole, když pod tebou ještě lítají animáce, víš co? Nejhorší je, když se někde prostě defenduje, že najednou to tam vyskočí a pustí to ten split těch raket, ty. To je ten soldier, je dobrý. A ten Krozer si pak upravím trošku. Kurva. To je nějaký zimní skin na toho tanka, tu holku. Tu si dorazím dovolení. Ale pojď sem. Easy. Noice. Hej, to braníme celkem dobře teďka, to je hodně dobře. A to jo. Bacha, skočil do sajtu, myslím. Ne, jo, skočil. Genji. Už není. Ještě jeden. Taky není, ještě jeden. Pohoda, easy. Ty vole, dobrá, dobrá, dobré kolo, hej, já mám snad, ty vole, 15-3, hej, ten soldier je tak lehká klasa, ty vole. Jo, mega, no. To prostě nemusíš ani mědřit, kurva, to střílí samo. 15-3, ty vole. Zároveň já jsem měl 21, ale to jenom díky tomu, že jsem do sajtu, který naběhli všech z lidí, jsem skočil s ultinou 3x, ty vole. U jedné, víš co. Jsem vždycky skočil. Jenom se dálky si nabíjel tu ultinu a pak jsem skočil, když tam všichni naběhli a zabil jsem si třeba 5 lidí. Což mi naselo, mohlo jsem je 3x6 lidí, ale pokaždé mi toho posledního někdo vyžral. Tak to jo no. A pak už jsem si farmil jenom supporty. A někdo mi píše na Steamu. Fakný. A budeme spamovat ještě dlouho nejspíš. Ten Kenji, ty vole. No, a další spam. Okej. Okay. Zrovna jsem prostřed boje, ty jo, kámo. Jo, prostě na solo nejde. Hej, to prostě nejde dát na solo, ten Kenji. Jde, jde. Musíš být soldiera. Když mám Hanza, ty vole, tak ho chu vůbec, jako. No, však to je jasný, jo.
tím, to je prostě ryb. Prostě ryb. Já jdu do sajtu za váma, já tam hoď mi hilovátko. Hele, tady ta jejich medička. A zrovna ten tank opičí, ty vole. Medičku bych mohl... Ne, nezabiju. Už si mě všimnul ten tank. A jdou po mně. Dobrý, mám jedného, mám Genjiho tady. To je kámo, takový tryhard za toho soldiera, ne? Další kill. Já mám i toho tanka, jo. 20 ku třem. Já jsem ti ho načal, vole. Já vím, já vím, pěkný, pěkný, ty vole, dobrý koop, ty jo. Trep, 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 trep. Piče. Lololol. Další kill. Easy. Vole, come on. Tady toho svinu, tak, dobře. Tady další, já se ze mě někdo prtel. Opica, skáče tady na vrch. Tady nám odpalo Genjiho, ty vole. Au. Opica s ultimátkou, dobře, že jo. Pohodička. On mě zrovna zhodil dolů, easy. Jej kámo, 26 ku 3. Jsem prostě dobrý. Hej, ale už je ten sopa Mercera. A stejně nemáš play of the game. Nemám no, ale nevadí, tomu medikovi to i tak patří. Já jsem tam nedal, že jo, žádnej multikill, že jo. Mm-hmm. Já jsem tam hlavně střel po jedno. Killstreak, vole, 18. Lel. Hele, dám 11 teďka. Ne, nedám. Ještě jednu. Dám ještě jednu a asi půjdu. Jo, jo, jo. Já tak.